Fave je v podstatě taková sekta. Jediní, kdo vědí, o co tam vlastně jde a jak to funguje, jsou bývalí členové vedení, momentální správci Fave, který tam stále působí. Neprojde každý, přihlášky se kontrolují a probíhají klasické pohovory jako při nástupu do práce. Členové se vybírají podle vzdělání, zkušeností, gramatiky a dalších aspektů. A co konkrétně vědí, o co jde? Vědí, jak to probíhalo. Nároky, urážky, schazování, nevděčnost, diktování, co a jak dělat. Pokud něco neuděláš podle Wavese, letíš pryč a už si neškrtneš. Pokud máš slovo a lidé tě mají rádi, odstaví tě. Můj případ například byl takový, že jsem byl odstaven na druhou kolej. Waves mě nechal poslat cheaty přes Jelehu, aby ničil konkurenci. Cheaty se sdílely mezi hráče, aby ničili ostatní servery, protože Fave má nejlepší anti-cheat. Čili jsi se podílel na ničení konkurence, nebo byl Waves zapojený, nebo někdo z LT? Já přímo ano, ale cheaty nebyly využity. Waves mě poslal cheatovat na Hellside, což je veřejně známé. Než jsem ale stihl něco udělat, server napadl někdo jiný a zavřeli ho. Díky tomu nevznikají nové servery, protože anti-cheat není veřejně dostupný. Co se stalo s tvými právami po tom, co jsi začal mluvit o problémech? Potom, co se to všechno odehrálo, jsem měl ještě do dneška práva. Až dnes se Fave vrátilo do starých kolejí a moje práva byla odebrána. Waves mi volal a vyhrožoval, že mám do 19 vše odvolat a říct, že jsem si to vymyslel. Takže pouze vůči tobě? K jiným lidem osobní údaje nemá? Má. Nutí členy Fave, aby se připojili do Facebook skupiny, kde si bere jejich osobní Facebook, zná minimálně jména členů. Vytváří si složky s kompromitujícím materiálem na členy, kterým pak případně vyhrožuje. To se stalo například u Slim Shadyho, který si koupil supporta a když to chtěl veřejně říct, chtěl na něj vypustit kompromateriály. Mě volal, jestli nemám kompro na jednoho člena, že dělají složku s Wavesem, aby ho mohli vyhodit, a on držel hubu. Co Waves a to infiltrovaní do Hellsiteu, bylo to řešeno dál? Pravda je to, co tehdy psal Ferry, skutečně se to stalo a Waves chtěl za ty informace platit. Nebylo to řešeno dál. Waves nechal Ferryho všude zabanovat, aby neměl žádný přístup k FOV komunitě. Všechno tehdy popřel. OOC zasahování do frakcí, zasahuje se například do PZSR. OOC se diktuje, co může a nemůže být, jak má co probíhat, co může kdo mít, nemůžou si nic udělat, bez toho aniž by jim to Waves schválil, tak i další frakce, jako například Kacka, kterou ovládá stav. Tam jsou jen členové stav, jen když si hráči začali stěžovat, tak se, jak kdyby udělali IC volby, ale vždy je vyhraje jeden hráč za stejnou postavu, který ICRP ilegál. Taky přes tu vládu zasahují do IC děje taktéž. U IS, což je vlastně slovenská GIPS, tu ovládá taky stav, taky se přes ní diktuje IC děj. Co se týče druhého bodu zneužívání práv, probíhá, ale ne tak, jak si každý myslí. Ke givovaní a takovému se vyjádřím, ale prvně ty práva. Dochází samozřejmě k úpravé handlů. Zatím nestojím, že je to OK a mělo by se to řešit. Ale každému je to jedno, co se týče například fix vehu, mechanika a tak. To v podstatě jsem neřešil ani já, za prvé by v tom stav nikdo nebyl a za druhé je to taková výhoda a kompenzace být členem stav. Není to nic, co by zásadně cokoliv ovlivnilo. Samozřejmě to nesmí použít při RP akci a tak dále. Co se týče givovaní, ano, jakékoliv tomboly a tak. Jsem si givoval a probíhá to doteď, já jsem s tím problém neměl, jelikož na takové akce jsem stejně měl vyhrazenou postavu, kterou neerpím a nějak s ní nehraju. Jen ji používám pro vytváření social RPčka, pro sebe jsem si nic negivoval, co se týče ostatních postav. Tak například někdo nerespektuje systém, že má něco Waves povolit, nebo se ho máš zeptat OOC první, pápá tvoje postava Metagaming, taktéž na denní bázi, hlavně ze strany PZSR, Watch, Recon. Získávání OOC informací, členové stav, vidí, co si kdo píše v PM, vidí jejich IC chaty, takže meta probíhá a je tam na denním pořádku. Hlavně ze strany stav v PZSR.